Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přivítat u nového dílu z naší série mobilní ochutnávky. Já jsem Magician a dneska tady mám hru Clash of Clans, kterou určitě všichni znáte. Myslím si, že to nebude ani taková jakoby ochutnávka, protože tady ta hra už je opravdu jedna z těch starších. Já se musím přiznat, já už jsem tady tu hru kdysi dávno hrál, ale nějak mě to pak postupem času přestalo bavit. Každopádně vy jste mi tam hrozně moc psali, ať si ji zahraju, ať udělám, natočím z ní video, ať založím klan dokonce, tak jsem se rozhodl, že teda OK. Zahraju díl, uvidím, jak mě to bude bavit a musím říct, že mě to opět zase chytlo. Úplně fakt neskutečně. Já nevím, v čem tady ta hra spočívá, v to její kouzlo, ale opravdu je to fakt neskutečný, protože kort ještě ty začátky jsou naprosto úžasný, protože furt se něco děje, furt pořád něco stavíte, i když teď už, jak vidíte, jsem tady level 18 a už to přichází možná do takového trošku stereotypu, že už spíš jako většinou na něco čekám, ale ne, pořád mě to baví a nehodlám s ním jako končit. Ještě pak právě, když založím ten klan, k čemu se hlavně postupem času ještě teď dostanu tady v tom díle, ale že až založíme ten klan, tak si myslím, že by to mohlo být o to ještě zábavnější a budou se nám prostě otevírat nové věci a tak. Každopádně to by bylo takhle ze začátku představení tady té hry, ale teď už se pojďme vrhnout na tu samotnou hru. Ze začátku vlastně pro ty z vás, kdo to neznají, i když si myslím teda, že to je opravdu jenom hrstka těch lidí, co tady to video sleduje, ale proto teda, co to neznáte, tak je to samozřejmě klasická taková ta stavěcí hra, že nejdřív si vyrábíte, že jo, kanóny, tady vlastně máte shop, musíte si získávat zlato různě z dolů a pak tady máte vlastně ty elixíry, který si vlastně těžíte, to jsou vlastně tady ty čtyři, já tady mám ty čtyři, ale až vylepším tady tu hlavní, tu naší radnici, tomu říkám tu town hall, tak budu moc nakoupit, tak se můžeme podívat, když dám upgrade. Tak tady budu mít nové věci a tady získáme další ty těžící věci a spoustu dalších věcí. Máme tady i věž, nový kanon, další hradby, bomby a spoustu dalších věcí. No, takže z toho získáváte peníze a ty peníze a ty tady máte samozřejmě, tady v tom je uschováváte, to si pak samozřejmě musíte taky zvětšovat, protože postupně budete mít víc peněz, víc elixíru a za to pak budete, že jo, tunit ty různé věci a ty věci pak stojí samozřejmě, jsou dražší. Třeba tady ten kanon vlastně už mám na level 2 a teď na level 3, abych ho dal na level 3, tak bude stát 120 000 a bude mi to trvat jeden den, než se to upgradeuje, což je docela dlouhá doba. Každopádně teď už to právě přechází do takový té části, takový tý trošku nudnější, ale zase můžete víc bojovat, to se mi na tom líbí. Že teď vlastně, když já už budu chtít třeba vytunit, právě teď tady dělám ten goldmine, který právě, když chci upgradeovat, tak to trvá 12 hodin, takže to se mi udělá až večer. Tady to myslím 6 hodin dokonce, tady to mám o jedno míň. Takže teď už všechno to dává tak jako díl, ale pořád to nestrácí ještě na té kvalitě. Myslím si, že to může být pak horší, že budete třeba na něco čekat dokonce 3 dny a takhle. A to si myslím, že už právě v té době, kdy já jsem to hrál poprvé, tak v té době mě to právě přestalo bavit. Každopádně vyrobí, tohle je takový jenom základ vlastně a jde vlastně o to, že vy máte svoji takovouhle základnu, svoji takové městečko, kde si vlastně i tvoříte vojáky, k tomu slouží právě tady ty baráčky, kde si právě teď, já tady mám otevřený tady ty můžu otevřít, až zase upgradeu tady tu celou věž, což je za těch 80 000, ale mně se do toho moc spouště nechce, protože já nevím, tady ty, když se na ně podíváme, tak to jsou vlastně balony, který lítají na těma hradbama a schazují ty bomby, ale já si myslím, že nejsou úplně efektivní. Já mám nejradši tady ty tlusťochy, který každý ten vlastně ten bojovník má specifickou schopnost. Já se můžu teda podívat na tady ty ze začátku, který znám. Tady ten vlastně tady ta lepka ta ničí jenom hradby. Tady ten krade jenom ty suroviny, takže peníze a ty elixíry. Tento útočí, ten toho mám nejradši, ten útočí právě jenom na ty stroje, právě tady na ty věci, které vás můžou zabít. Takže vůbec nejde třeba po penězích nebo tak, ale jde jenom po těch věcích, kterých vlastně potřebujete zničit. Pak je tady klasický lukostřelec a bojovník, že jo, to víme. Ty mám upgradeovaný právě na levelu už 2, to jsem udělal tady v tom, v té laboratoři, si můžete za 50 vlastně, hele, já si teď můžu upgradeovat, jo, goblina, a to je, takže si můžu upgradeovat a teď jsem neviděl přesně, tady vidíte, co se mu zvětší, zvětší se mu o 3 útok, o 5 život, o 15 se bude rychleji trénovat, že už bude jenom za 14 vteřin. Takže to si můžete takhle pak tunit. Každopádně já už bych to neprodlužoval, myslím si, že to tady okecám zbytečně. Já jsem si tady udělal takhle hordu nákou a zkusíme si zabojovat. Vy když jednoduše dáte atak, já teda ještě bych chtěl takhle upozornit, že tady vidíte nahoře jednak kolik máte pracovníků, já mám teda momentálně 2. Tady jsou 2 hajdy a tudíž můžu opravovat 2 věci, takže tady 2. Takže to máme všechno zabraný a tady vedle toho máte štít a ten se vám vždycky aktivuje, když vás někdo zabije. To já se tady můžu podívat. Naposledy mě tady právě někdo porazil, nějaký Marcelo,
který mě právě porazil, ukradl mi 11 tisíc a ukradl mi ještě 21 tisíc toho elixíru. Takže můžeme se na to podívat, to se mi právě líbí, že se zpětně můžete takhle podívat, jak vás porazil. Já si to tady zrychlím, go, to je moc. No vidíte přesně tady ty tlustochy mi jsem vyslal a ty mi jdou právě jenom po těch hradbách, no. No, to jsem nepak dal lukostřelce. No prostě podal si mě fakt jako slušně, no. Já podle mě dělám chybu tu, ježišmane, tak se omlouvám, to trošku zklumím. Já podle mě dělám chybu v tom, že mám... Tak, omlouvám se, já mám trošku pomalejší internet, ale každopádně já dělám podle mě chybu v tom, že já si nechávám tady ty věže třeba, které jsou podle mě jako dost dobrý, a tady ty kanony, tak si je nechávám vevnitř, nebo jakoby venku, a vevnitř si právě nechávám tady ty storage, vlastně ty úschovny těch. A to je podle mě chyba, protože oni vlastně, když mi zničej, no já teď nevím, ty mi můžete naschvál napsat, jako máte vy taktiku, každopádně já to beru tak, že... Tady to mám uvnitř, takže je jakoby těžší se k tomu dostat, ale vlastně když oni mi zničí to, co mám venku, tak pak už vlastně je jenom otázka času, když se mi dostanou dovnitř, tyjo, to jsem si neuvědomil, tak na tom, nad tím možná zapracuju, každopádně mi můžete rád i vy sami vědět, jak třeba to je nejlepší postavit a tak. Každopádně já už si tady zautočím, už to nebudu prodlužovat, můžete tady hrát samozřejmě single play, ten jsem, teď já tady nevidím tady level. Tady level, každopádně jsem ještě opravdu na začátku, protože když sjedu dolů, koukejte kam to až všude vede, takže jsem opravdu jenom na začátku a už je to opravdu docela dost těžký, můžeme se na to podívat. Tady vlastně, já ty vojáky nebudu plejtvat, zahrajeme si radši multiplayer, protože koukněte na to, já tam prostě, já bych to neudělal lidi, koukejte, tady mají ty kanony, ty už jsou podle mě na levelu 3, no tenhle určitě ten vevnitř, ten je na levelu 3, takže ten když po mně vystřelí, tak já prostě hned umřu, můžete se sami podívat, já mám jenom 6 těch tlustěchů, 36, takže já toho mám opravdu málo, takže to nechci spíš takhle plítvat ty vojáky právě tady na to, ale schovám si je spíš do multiplayeru, ale tím se mi vlastně zruší, tady nahoře vidíte, teď si mi, že to bude stát 110 korun, aby mi to vyhledal nějaký souboj a bude to trvat 3 hodiny. Takže tady o 3 hodiny se mi zkrátí ten čas, což je docela škoda, protože za ty 3 hodiny jsem vlastně teď chráněný, že mi někdo nemůže nic vykrást a tak, takže si ty peníze můžu třeba šetřit na nějaký upgradeování. Každopádně proto, že teď natáčím, tak si teda najdeme nějakýho oponenta a vzhledem k tomu, že jsem level 18 a jsem podle mě dobře vyzbrojen, jo, tak jsem to přesně tušil. Tak podle mě nám to bude hledat opravdu jenom takhle jako lehký soupeře. Nechci to teda nějak podceňovat, ale sami se na to můžete podívat. Je to no level, tyjo, nevidím to tady, nevidím tady, ale můžeme tady vlevo nahoře vidíte vlastně kolik můžeme ukrást 676 těch penízek a 1000 elixíru, což není to teda zrovna moc. Takže já tady jenom sem naflákám teda tady ty týpky. Protože si myslím, že ty na to budou úplně bohatě stačit. Mají tady vlastně jenom dva kanony a jednu věž. To jsem možná nemusel ani dávat všech 6, protože si myslím, že to úplně bohatě bude stačit. Ale to je přesně ono, no. Protože já jsem jakoby moc nebojoval. Já jsem hrál spíš jenom ten single player, že jsem ani nehrál jako multiplayer. A právě jsem se spíš jakoby zbrojil a to jsem spíš jakoby já. Já jsem spíš tady na tu taktiku. Že spíš jakoby radši zbrojím, já jsem ještě dám nějaký teda lučišníky. Ať mi tady ničejte to, ty ostatní věci. A já jsem právě spíš tady na to, no, že spíš jsem jakoby jako uzavřenější a spíš si ty věci tuním, až pak třeba po nějaký době, když se jako fakt cítím dobře, tak teprve potom jdu bojovat, no, takže nevím, jestli to je úplně nejlepší trik, každopádně zatím mi to funguje, ale vy můžete tady tím, že budete takhle bojovat, tak můžete získat jako fakt super ty suroviny, teď konkrétně teda ne, ale já jsem teda ještě si musím přiznat lama, ono se to řeší, nebo ono se to dělá podle takových pohárků, který tady vlevo taky vidíte, vlastně já teď, když ho porazím, tak dostanu 22 pohárů navíc a podle toho se dělí ty kategorie, takže to si pak můžeme ukázat, každopádně já to teď asi vystřihnu, protože tady už to je jenom otázka času právě, než ho zabiju. Tak, vyhráli jsme to, porazili jsme ho teda na 100%, takže ten jeho štít je teď aktivní po dobu 16 hodin, což je docela velká výhoda, protože za těch 16 hodin vlastně se můžete jednak znovu zregenerovat, ale můžete postavit zase nové věci a tak, můžete obnovit třeba kanóny, který vlastně když vy si obnovujete později, vlastně když si obnovujete kanóny, tak on vám nebude fungovat. Já kdybych si chtěl teď právě upgradeovat tento kanón, tak on mi pak po tu dobu, co se bude obnovovat, tak mi vlastně nebude fungovat. Takže to je docela nevýhoda. Každopádně já bych si tady vyrobil všechny lučišníky, protože bych chtěl zkusit, ne, tebe nechci, kámo, protože bych chtěl zkusit jednu taktiku, co by se stalo, nechci. Jo, nám už chybí elixír. Aha, aha.
OK, tak stejně nám čtyři ještě zbývají, takže v pohodě. Já vám tady ukážu s těma pohárama. Já mám vlastně teď 357 a až budu mít 400, tak teprve budu bronzovej a takhle to jde vlastně až nahoru. Tady je vlastně ten titán, což je podle mě jako asi fakt jako dobrý. My se můžeme teda podívat, tady vidíte teda moji jednak. Ale jak jsou i ty elixíry teď prázdný, ne? To se mi hrozně líbí ta grafika. I teď jak udělali to vánoční tu aktualizaci, jak tady sněží. Jsou tady podle mýho i jiný písničky, jiný soundtrack. Takže to je určitě taky dobrý, že to je takový víc, jakoby, že tu hru oživilo. Já kouknu, ono se tady sem tam za čas, se tady vždycky objeví takový poklad, který vlastně vy, když na něj kliknete, tak získáte nějaký peníze. Teď vidíte ten štít, teda, že ho mám už zkrácený o ty 3 hodiny, ale zase jsme získali nějaký ty poháry. No. Můžeme si pak najít, když tak další zápas a to už nám zkrátí o 4 hodiny. No tak zkusíme, necháme je tady vyrábět, to bude trvat nějakých 5 minut, 4 minuty, takže teď já vám mezi tím ukážu, kam, když tady tu hru budete hrát jako poctivě, tak kam se třeba můžete dopracovat. Tady jsou vlastně top klany. Já bych chtěl teda ještě zmínit, že ten můj klan, teď momentálně, kdy to natáčím, tak ho nemám. Nemám, protože jsem se k tomu ještě nedostal. A tady vlastně vidíte ty top klany, může tam být teda 50 členů, tak teda uvidíme, kdo všechno se tam bude moc dostat teda do toho mýho klanu. Vy jste mi nabízeli, ať jdu k vám do toho klanu, ale já úplně to taky nechci dělat, protože bejt někde jinde, spíš si udělám prostě vlastní a kdo ke mně bude chtít, tak sem vyjde. Každopádně tady to jsou český klany, takže třeba se do nějakého toho 50. místa třeba vejdeme někdy. Já nevím, jak to je, jestli třeba už jste součástí nějakého klanu, tak jestli pak můžete třeba i odejít někam jinam. To zjistíme všechno postupně, každopádně tady si zadám top players. Teď mě omluvte s tím internetem, ty já úplně nevím, je to pořád hrozný, já jsem to říkal vlastně ve videu ze Skyblocku v posledním, a nevím ještě přesně, kdy tady to video vydám, ale chtěl bych to vydat, no už mi tady zase nabíjá ta Wi-Fi, ale chtěl bych to vydat nějak tak, když už třeba ten klan bych mohl mít a teď by tady právě naskočila nějaká poznámka nebo v popisku videa právě, že byste se tam mohli přidat, každopádně to já vám když tak upozorním, jak na facebookové stránce nebo někde jinde. Tak, konečně jsem tu a tady vlastně máme nejlepší hráče, top players, vlastně Clash of Clans, je tady asi nějaký turnaj tady v tom, jakože tady pak může být, nevím, úplně přesně nevím, jak to funguje, každopádně pojďme se podívat na toho prvního, já takhle totiž získávám inspiraci o tom vlastně, jak to dělají jakoby jiný hráči, jak oni si staví jakoby to, ten svůj vlastně jakoby tábor, jestli právě ty zbraně dávají spíš ven nebo dovnitř, takže uvidíme, jak to právě staví oni a zkusíme se trošku něco přiučit, protože přece jenom když jsou první, tak asi musí být i nejlepší, že ano. Tak, jsme tady a tady vlastně teď můžete vidět vlastně tu největší top, nebo co vlastně jde tady v Clash of Clans vlastně dosáhnout, protože tohle je naprosto úžasný. Já teda první, co mě teda hned takhle ze začátku zarazilo, tak je to, že má hned tady tu storage, jí má tady hned takhle venku, tyjo, že vlastně, když mu ukradnou ty peníze. Teď vlastně nevím úplně, tady má ty těžící stroje, to je na, jo, to je na ten černý elixír, k tomu jsem se ještě nedostal. Každopádně on to má to hezky postavený. Musím říct, že se mi to líbí, že to má jakoby rozdělený takhle na vrstvy a to úplně není špatný nápad. Možná bych to tady má jednu posunutou, jednu zeď, ale takhle bych to možná mohl taky udělat. Taky, tady vevnitř má Town Hall na levelu 11, ty kráso, to je mega. Pak tady máte vlastně i takovýhle super hrdiny. Tady vlastně, který asi bojujou s váma, pokud to dobře chápu. Tady to je, jo jasný, to jsou ty baráčky. OK, no a co vyrábí za bojovníky? Vyrábí teda, hele, on vyrábí ty balóny, který já právě nechci dělat. A pak tady má na barikády, jasný. OK, no, jako oni ty vzdušní jsou asi dobře, dobrý jako nápad vyrábět, protože po vzduchu vám může jít jednak ty věže jenom. Věže a pak takový, jestli já to tady najdu. Tady ty kanony vám vlastně do nich nemůžou střílet, takže jo, a tady to. Ten air defense, takže to jsou vlastně jediný dva, podle mýho, ještě možná tady ten šíp, tady jak vidíte. Tak to jsou vlastně jediný, co vám potom můžou být, ale vlastně tím vyřadíte ty kanony, že jo? A ty má on jako tady dost hodně a vzhledem k tomu, že je má na 14. levelu, tak je asi není radno si s nima zahrávat, takže to úplně není špatná jako taktika. Ale tady je nějaký scary pumpkin. nevím. Každopádně tohle je asi taková jako motivace, kam se můžete dostat a když jste tady na té úrovni, tak jste asi jako fakt dobří. Každopádně já už bych to neprodlužoval, já už si tady za tu dobu, co to bylo za kamerou, tak se mi tady už nazbírali všechny vojáčky, tak abych si ještě takhle ke konci dílu teda našel jeden zápas a zkusil ještě někoho porazit. Pokud bychom ho porazili, tak budu jedině rád, ale uvidíme, hele, už na to hledá nějak dlouho, buď je to mým internetem, nebo tím, že jsem moc dobrý a nikoho nám to nemůže najít. Ne, asi to bude tím internetem, Jsme tady, tak ukaz si to, hele, už má 3000 a 2300 toho, takže když to zničíme, tak se to vyplatí. Hele, už tady má i ten klan, tady jak vidíte.
OK, takže tady je věž, kanóny. No, semhle by se mi hodili takový ty tlustoši, ale OK, no. Já zkusím teda vyzkoušet to, že semhle narvu tady ty tři kostlivce, protože je chci vidět v akci, já jsem je ještě nepoužil. Takže dal bych je asi semhle, aby hned zničili ty kanóny. Dám je semhle, dám je semhle. Tak, ukažte hoši. Dobře voní. Dobře voní. A teď je sem jednoduše takhle naskládáme. Ono, když tam držíte ten prst, tak vám je to tam naskládá takhle všechny. Já si myslím, že tohle by mohlo stačit, protože vlastně vy, když tam dáte víc vojáků, tak ty, co jste tam všechny dali, tak už se vám nevrátí. I když přežili, tak už je prostě neuvidíte. A vzhledem k tomu, že tady nemá ten kanon, který vlastně střílí, že jakoby na všechny, ten do vzduchu, ale že tady má jenom tady ty kanonky, tak ten než mě všechny zabije, tak si myslím, že už to všechno zničej. Každopádně, jo, to půjde, to půjde. Ale myslím si, že se mi líbí jednak způsob toho boje, jak je tady udělaný, ale jednak se mi nelíbí, co jako fakt musím říct, tak se mi nelíbí to čekání. Teď vlastně jste už mohli vidět, že vlastně za 12 hodin se jim aktivuje ten štít, už ho má po 12 hodinách, protože už je to na jednu hvězdičku. Až budete mít druhou hvězdičku, tak je to na 6. Je moment. Tak musíme přidat. Možná. Oni je možná neporazí. Ne, to ne. Střílejte, holky, střílejte. Hele, kanon už je včudu a teď jediná ta věž. Jdou do té věže. To je právě blbý to, vidíte, že oni střílejí zbytečně do toho zlata a nestřílí potom vlastně, co na něj útočí, že jo. Kdyby jsme zničili sami tu věž, tak už jsou jako v klidu, no. Ale tohle je prostě logika té hry, že vlastně si musíte vyrábět i jako přemýšlet nad tím, jaký typ těch bojovníků budete vyrábět, že jo. Třeba teď jsem to... hele, jedna přežila. Ale ona se teď přiblíží a oni ji trefí, že jo? Jo, jasný. Každopádně my jsme neprohráli, nevykradli jsme to celý, ale vyhráli jsme. Sebrali jsme tady jenom 18, 16 a 12 pohárků jsme získali, ale myslím si, že to není úplně špatný, že to byl dobrý souboj. Ale já už si myslím, že pro tento díl to stačí. Já vám teda moc krát děkuju za zhlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dejte like, budu za to strašně moc rád. Omlouvám se teda, že bylo trošku asi kratší, ale tady v té hře, já říkám, vy jste chtěli, abych se otočil sérii. Ale já si myslím, že to není úplně vhodný, protože já tady v těch dílech jako můžu občas třeba zabojovat a tak. Spíš bych natočil třeba až po nějaký době, až třeba uvidíme, kam se dostanu, až budu mít třeba nějaký lepší vybavení a tak, tak bych třeba natočil další díl. Každopádně já si myslím, že pro dnešek to teda stačí, pokud mám teda ten klan, jakože doufám, že ano, a pokud ho mám, tak vlastně tady někde uvidíte teď poznámku nějak, jak se tam jmenuje, nebo takhle, nejspíš se ten klan bude jmenovat normálně Magician Games, takže se když tak můžete ke mně přidat, můžeme bojovat spolu a pomáhat si. Každopádně, já už to nebudu prodlužovat. Moc krát vám děkuju za zhlédnutí. Užívejte si vánoční pohodu a uvidíme se příště. Tak ahoj.